Čau lidi, zdraví vás Vojta a vítám vás u dalšího videa a dneska tady máme po delší době již další díl z Jump League. Každopádně my se nacházíme na aréně a tahle aréna se jmenuje Dust 2, což všichni určitě rozhodně znáte z Counter-Strike a asi tedy tak. Každopádně my jdeme tedy po delší době na Jump League. Snad to nebudu nějak moc slamit, protože jsem to prostě moc dlouho nehrál, ale tak snad to nějak nebudu lamit. Každopádně zatím se nám to celkem daří, když, no dobrý. Tak jsem to zakřik, myslel jsem, že první modul bude bez nějakého jump failu, jenže jsem se asi trošinku mýlil, no každopádně dobře, já furt padám, že jo. Tak jo, teď to dáme. Easy, super. Dobrý, teď se mi to už daří, konečně rozehrál jsem se, takže super. No a teďka jedině skočit na checkpoint, což se nám povedlo. No a my jdeme teda na modul číslo 2, tady je teda česta někde. Ne. Jo, je, já jsem to věděl, že tam je. Vezmeme si jenom takhle luk, protože helmu už máme. Škoda, že nám tam nedali teda něco jiného. No bohužel. No a super, jsme na modul číslo 3. No a tenhle modul je prostě z takových krumpáčů, mečů, kuřat, dobře, nevím, jak se to tam to kuře připletlo, ale tím se nebudeme zabývat, teď musíme skočit na to kuře, dobré, no a teďka to jenom vyskáčeme, dobré, já jsem zapomněl skočit na tu hlavu toho kuřete, teďka to musíme skočit prostě, protože tak, no, takže skáčeme, nice, tak teďka skočíme na tu hlavu, no a z té hlavy už to půjde jaksi snadno. Super, konečně tady je nějaká jiná věc a je to chestplate. Jdeme nahoru, no a teďka skočit na postel, tak jo, a teď je checkpoint, takže dali jsme to, ne, to bylo úplně jednoduchý, no každopádně, hlavně, že jsme to dali, že jo, no. Vezmeme si tady věci, když tohle všecko už máme, kromě těch kalhot, ty se celkem hodí. Tak jo, jdeme tady dolů, no a jdeme rovnou postupně nahoru. Dobrý, no. A jsme u dalšího checkpointu a jsme u modulu číslo 5. Tak, snad to teďka nějak pošéfím, ale už tolik nepadám, jakože jak jsem padal ze začátku, to, že jo, to bylo jenom ze začátku, to se stává. Teďka už to snad bude lepší, když teďka taky jakože si to nějak moc nedávám, no ale dobrý, to bude v pohodě, to bude za pár dní, no dobře, teďka to bude v pohodě už, dobré, takže máme tady Stone Sword, ten si vemu, ten je o dost lepší, no a super, jsem full gold, každopádně teďka to dáme 100%, protože jsem prostě skilla, jo, super, vidíte, easy, no, každopádně jsem to skočil, takže dobré, tak to jako, to chce celkem potlesk, no, jdeme skákat dál, dobrý no, už to vypadalo, že to bude v celku v pohodě, no ale ne, tady se to zvrtlo, teď jsem to dal, ještě že tak, jo, vemem všechny tady věcičky, které jsou úplně super, jo to už mám, to si nechám, no a skáčeme, je to tam, dívejte, hopla, no a teďka, hopla jsem, tak a teďka se nesmím hitnout o tady tenhle blok, tak a jo, teď to zatím dopadlo v celku v pohodě, tak jo, jdeme zase skákat po dřevě, jo, teďka na dům, dobrý, no, to je fakt super, skáču po domech jak nějaký nevím kdo a jsem na checkpointu, super a máme tu modul 8, tyjo, ty typci jsou nějak moc dobří, no dobří, jakože ne zas o moc, ale nejsou tak špatní, no. Ale já taky nehraju nejhůř, jako, dobře no, nehraju úplně nejhůř, to musíme uznat, že jo. Tak teďka tady žebříky, ty nemám rád, ty žebříky, fakt nemám rád. No, tohle neskočím, jo, dobrý, ještě, že jsem to zjistil, sice jsem to zjistil dost drsným způsobem, ale tak to je jedno, že jo, to nikoho nezajímá, pokračujeme dál, takže je to v pohodě, tak jo, musíme teda zase přeskákat úplně tyhle všechny čestky, no a teďka už musíme teprve skočit sem, no a skočit na ty fence, podělej. Tak, dobré, no a jo, je to tam, máme to, super, dobrý no, tak to jsem fakt nečekal, že mě to tak portne, už jsem málem byl na nějakým dalším checkpointu a ono mě to prostě portne sem, dobrý, super.
super, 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 duper, tak zabil jsem ho easy. Prakticky mi nic neubral, bych řekl, že jsem celkem skilla, že jo? Ne, dobře, tak ne, no, nejsem, no, tak to je jedno, že jo. Ale hlavně, že jsem ho zabil, to je jakože pro mě super, no a jo, dobré, tak pojď, tak pojď, tak pojď, tak pojď, tak, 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 tak pojď, tak pojď, a já jdu po něm, protože ten týpek neví, absolutně, no dobře, tak ví, tak ví, tak ví, tak ví, ten mě zabije, ten mě zabije, ten mě zabije, pokud nepoužiju svůj skill, o, vidíte to, prostě skilla, no, ale ne, to nebyl úplně skill, to byl prostě, no, jakože, dobře, dalo by se říct, že to byl skill, a teďka zabiju tebe, kámo, i když jsi full iron, jakože, really, full iron, fakt? Mně to neva. Jej. Kamo. Jo, tak umí hitovat. Tak umí. Já myslel, že no, neumí úplně. Jdem do pitu, pojď do pitu, kámo. Pojď se mnou do pitu, no, pojď do pitu. Au. Já jsi mě zhodil do toho pitu. Já nechci do pitu. Já umřu. Jo. O. Oh, tak to ne, já ho zabil prostě. O. Oh. No, takhle se pozná skilla, no. Jdem přes long, no a uvidíme, jestli tady někdo bude, jestli tady někoho najdu. Každopádně mám nejvíc hápek ze všech, takže to je good na to, že nemám úplně nejlepší věci, takže je to super. Takže jdem na Bčko, tady jsou dva na tom Bčku, na tom Bčku, na tom Bčku. Tak typek utíká window, jo? Ty budeš window, budeš chodit window. Ne, nebudeš. O, dobře já, dobře. Teď vyberu věci, tak, nasadím, dělej Vojto, dělej, tak, super. Tak jo, už mám skoro full iron, ještě teda chestplate a budu mít teda full iron, takže zabijem někoho tady. Určitě někoho musíme dát, už tady je, myslím, že jenom ten s tím full ironem, no a nějaký týpek, kterýho jsem zřejmě ještě nepotkal. Jo, takže jeden je tady na té spawnu, a jo, to je tenhle, jo, to je ten druhý. Jo, oh shit, man. Ty mě nezabiješ, nesmíš. Pojď sem. A jo, to je celkem skilla toto, dobrý. Tak to pro nás bude problém. Já ho zabil. O, oh, no tak to ne. Tak jdeme na to, o, oh, jdeme na to, DJ má to. Kamo, to nebude tvoje česta, nebude. Já to vyhrál. Ze třema životama jsem to prostě vyhrál. Jo, takhle se hod pozná, mistr. Takže jo, tohle by bylo dneska všechno, pokud se vám tohle video líbilo, určitě tam zanechte like, odběr, koment, sdílejte tohle video, no však to znáte, no a my se uvidíme u nějakého dalšího videjka, no a zatím tedy čau.